Ahoj, já jsem Klára. Ahoj, já jsem Kristýna. Ahoj, já jsem Monika a studuji třetím rokem Jihočeskou univerzitu. Ahoj, já jsem Markéta, studuji na gymnáziu v Českých Budějovicích a jestli hledáš super brigádu, staň se instruktorem jako já. Přijď ty mezi nás! Přijď sem na Lipno a staň se instruktorem! Protože Lipno baví!